Čau, jsme zpátky u finálové série mezi Třincem a Litvínovem. Čeká nás zápas číslo 2, který se ve skutečnosti hrál včera, ve kterém byl smutným hrdinou trošku Štefan Ružička. Já bohužel ten zápas neviděl, nebyl jsem v dosahu české televize. Každopádně těším se na tenhle zápas, že ho odehraju dobře a doufám, že se jim podaří v tomhle telesérii, protože hraju zatím za Litvínov, který hraje jako domácí. Takže dokážu tu sérii vyrovnat. Minulým utkání nás Třinec porazil 2-1. No a psali jste tam, že se vám nastavení špatně, že začíná se na třineckém ledě. Máte pravdu, a tady to takhle vybral počítač. Já jsem to prostě ovlivnit nedokázal, ale já si myslím, že nakonec je to i jedno. Hraju se vždycky 4 zápasy, vždycky minimálně. Takže jestli začínáme tam nebo onam, si myslím, že na výsledek téhle série bude mít minimální vliv. Každopádně pojďme do toho. Sestavy obou týmu by měly být beze změn a já budu se snažit teda hrát ze zabezpečenější obrany a samozřejmě zkoušet výstřel na bránu. Takže Viktor Hýbl, slušný Janský a nakonec brankář asi Hamerlík opět zasáhl a z další pokus. Ano, a Petr Hamerlík, brance Třince už předvedl 2 dobrý zákroky. Teď pozor na Třinec, Krebs. Musí tam dobře bráně, Krebs přidává Ružičkovi na modrou čáru a poprvý musel, a pozor, my tam nemáme Francouze, jestli jsem dobře viděl to jméno, no tak na to se pak podíváme. Těžko říct, koho tam tady počítač nasadil. Teď se ale pojďme soustředit na hru. Viktor Hýbl znova zkouší vystřelit gól! Takže tohle byla trošku náhlá střela. Viktor Hýbl dostává Litvínov do vedení a stejně jako v minulém zápase vedeme 1-0. Tak to je dobrý začátek. Tady brankář Hamerlík si myslím trošinku zaspal. Pojďme se podívat, kudy to letělo, jestli tam měl nějaký stínění před brankou nebo ne. No, byl tam jeden z třineckých obránců, ale těžko říct. Tohle úhlu, možná tady to bude vidět víc. No, možná to mohl vidět. Každopádně Viktor Hýbl to hezky umístil, tu střelu, a dostali jsme se do vedení. Tak to je dobrý začátek. Jakub Petržálek na vazování proti Plíhalovi, pojďme na to. Brně, uspěli jsme, Baránek, Petržálek, Martin Ručinský, ale mířil vedle, škoda. Musíte tedy znova z neutrální zóny dobít obranu třetinu Třince. Na obránce Baránek to zkouší tedy. Baránek, no nakonec ta přidávka na Ručinského byla zblokovaná Plíhalem. Orsavá, ale ten taky přidal špatně. Šrámek tam dal kotou žlutý hokejky, no a jako Petržálek už byl v offsideu. Takže se bude vazovat modrý čáry našeho týmu tentokrát. Gerard proti Polanskému na vazování. Tak, vazování nám zatím docela jdou v tomhle utkání. Smolka. Au, hezká střela, ale Hamerlík si dal pozor na betony, dal je k sobě. Takže alespoň jsme vybojovali útočnou třetinu. No a zatím teda musím říct, že jsem docela překvapený, jak to v reálu ta série probíhá. Já jsem čekal spíš, že to bude třeba 1-1. Přece jenom na třineckém ledě se moc výhry nezískávají snadno, si myslím. A každopádně Litvínov mě překvapil. No a bude tedy hodně záležet na tom, jak se Třinec namotivuje na ty další dva zápasy na ledě Litvínova. Každopádně si myslím, že to bude hodně napínavý, zajímavý hokej. Pozor tady na 13, který nás drží obraný třetině. Douděra, Šencela. Na ráma Polanského, tam je Žejdl. Žejdl a konec. Takže Horák, Lukáš Horák je v bráně. Já se pak tedy o přestávce podívám, proč ho počítač vybral. Já nevím vůbec, jaký tady mají totiž atributy v téhle hře Pavel Francouz a Lukáš Horák. Každopádně v reálu samozřejmě nedokážu si představit, že by Pavel Francouz nechytal v bráně Litvínova, pokud by tam nebyl třeba nějaký zranění nebo něco, nějaký vážný důvod. Nebo nějaká výrazná prohra dvakrát za sebou a tak dále. Pozor, teď ale ještě Matuš zkoušel, uf. Tak teď nás tam to jsem trošku Třinec teď ohrozil a teď na druhý straně Martinek může dopředu, Gerhard vystřel a ještě Martinek. To byla snad tyčka, škoda, tam byla prázdná brána, sice už ta střela šla docela z úhlu, ale teď jsem měl velkou šanci zvýšit náš náskok, škoda. Pozor na Ružičku, Mekania. Ružička už ale v neutrální zóně, takže Třinec musí vyklidit naše pásmo. Matuš má kotouč. Opět hraje v naší obraný třetině Matuš a krásně ho tam brání, má Matuš ještě ale udržel puk. Ružička a výborně Lukáš ho zastavil a může dopředu zaset pro změnu Litvínov. Lukáš a srazil se s Janským, nakonec získal kotouč a nakonec zkusil vystřelit, ale Hamerlík tentokrát pochytal tuhle střelu. Takže zatím je to hra taková na obě strany. Myslím si, že možná střeleckou přehu možná bude mít menší Třinec. Uvidíme podle statistik. Teď jsme ztroskotali na obraný hradbě Třince a Ružička zaváží kotouč do útočné třetiny, ale Chaloupka výtečně před bránou zachytil tu křížnou přihrávku a Lukáš může dopředu. Lukáš, je tam sám Lukáš, zkouší kličku. Teď výtečně Petr Hamerlík. Tak tady to byla asi třetí naše největší šance.
Škoda, že jsme něco z toho nevyužili, volili jsme si to vedení pojistit. Teď Petr Žuálek zachytil ještě rozdělávku soupeře Šrámek a ještě v posledních sekundách první třetiny můžeme zkusit něco vymyslet. Stále Šrámek, třetí Petr Žuálka, ale ten minul, ten puk. Škoda, a ještě mě, ale teď už se nic nestane. No a je tady konec první třetiny, vedeme alespoň tady 1-0. A já se podívám tady na ty brankáře, nechápu, proč tady nehraje Francouz. Zraněný snad není, to by mu to napsalo, ne? Tak, uděláme se. Brankáři. Aha, Lukáš Horák má tady v téhle hře obot lepší hodnocení, no tak pro toho asi počítač nasadil, přece jenom občas se podle těch čísel orientuje. Tak, už to chápu. Dobrý, já ho nechám v brance, zatím chytal docela dobře, uvidíme, pokud by začalo stát víc gólu, tak ho samozřejmě vystřídám. Ale až budu hrát příští zápasy, další dva zápasy za Třinec, tak rozhodně chci do branky dát brankáře Hrubce, protože si myslím, že to je jasná jednička v Reálu teď, takže snad se to povede. A teď pozor, Ružička, Vítečně Horák. Haloubka, Janský, tak pojďme taky zahrozit. Janský, stále zkoušel backendem, no škoda, hýbl jsem, nedostal k tomu kotouči, dřív ještě Janský, ale Galvas tam bohužel dal okejku. Ružička. Stále Ružička, Krebs. Narávka na Linarta, ten dám na Ružičku a krásná střela, ale Horák byl připravený, dal tam lapačku. Takže opravdu Třinec je aktivnější, opravdu dostává se dobrý šancí, teď mi to zkouší na druhé straně a hezká střela. Bohužel jsme neuspěli a dokonce tam bylo vražení do brankáře a pozor, je tady bitka, Janský versus Linhart. Tak, Linhart se do soupeře pustil a Janský teda zatím se moc nechytá, uf, takže Linhart mu nakládá. No teď konečně. Pojď. Ne. A bohužel Linhart poráží Janského v osobním souboji v bitce a oba dva hráči tedy půjdou na 5 minut ven. Tak tohle mi moc nevyšlo, tenhle souboj. Tam jsem skoro nedokázal pořádně trefit soupeře. Nevadí, nevadí. Důležité je počet gólů, zatím vedeme 1-0 stále. Takže Petr Žálek bohužel neuspěl. Na vás. Podle mantinou tam bude Ručinský bojovat, bude Ručinský vybojoval kotouč. A ještě nahození na bránu, no! Tam pokusil dorážku a Douděla tam nechal kotouč u brány, málem za to zaplatil Třinec, no a nakonec je tady vyloučení našeho hráče. A Šrámek to bude, uvidíme, kdo půjde ven a co provedl, to jsem teda úplně neviděl. A to asi to vražení do brankáře nebo hákování, aha, hákování, jasně. Takže Jakub Šrámek, který půjde ven za hákování, budeme se tam se poprvé bránit v tomhle zápase, což je neúplně příjemný, takže doufám, že to nějakým způsobem uhrajeme. Takže Viktor byl opět navazování proti Krebsovi. Kamil Krebs úspěšnější, Galvás to zkusil, Vítečně Horák. Já, Galvás, se formuje ta nebezpečná třinecká přesilovka. Teď Ružička nahodil před bránou, Vítečně Horák se tam zorientoval a zastavil situaci, no a vyhazujem kotouč až za branku soupeře. Výborně, ještě minuta a půl zbývá do konce našeho oslabení. Galvás rozehrává tady akci Litvínova, no, tak se tam málem zase dal kotouč za bránu. Krebs. Krebs výborně, Haloubka tam hezky dobrou hru předvedla, ale Krebs nakonec se dostal ke střele. Galvás, Hňa, Nosek, na Krebs, hezká kombinace ze strany Třince, na štěstí ta střela pokrytá, zase jsem Horákem a nakonec jsme vyhodili kotouč na Merlíka. Takže Třinec zatím docela vystrkuje růžky, bojuje a pozor, tak tohle byla nepříjemná přihrávka na Hňu a bohužel tam byl faul a trestní střílení. Tak podívejte se, jak tam byl Erik Hrňa krásně postavený u modrý čáry, dostal tu přidávku, no a pak už asi nezbyl nic jiného než háku a přijel se na brankáře. Takže Hrňa versus Horák, výborně, ale Hrňovi se příliš nepovedl ten nájezd, nakonec zakončoval sice do forehandu, ale vedle brány. Myslím si, že Horák se ani nedotkl toho puku. Takže jsme si mohli oddechnout, stav je stále 1-0 v náš prospěch, ještě půl minuty se budeme bránit. Pavlík, výborně Majdán a můžeme vést kotouč do útoční třetiny a ukrojit pár sekund. Majdán to zkouší, nakonec ho tam podle mě taky zafouloval jeden z hráčů Třince, ale nakonec rozhodčí nechává hru běžet dále, ještě pokus o přidávku, ale Dravecký vystihl naši úmysl a bohužel nic se nám nepodařilo vymyslet a už jsme v plném počtu, ale pozor na Polanského. Polanský na Orsavu, zpátky na Polanského a výborně Pavlík tam Draveckého vytlačil ze střelecké pozice, ale ještě Dravecký drží kotouč a Vítečně opět naše obrana. Šrámek. Šrámek zkouší třeba na Hybla. Hybl! A jo, hezká střela, no! A Merlík je trošinku problémy. Galvás a krásně forčekujeme. Teď jsme ukradli soupeřům kotouč přímo v jejich obraný třetině.
A teď má Třinec trošinku problémy s rozehrávkou. Dravecký teď slyšel o kotouč. Je to sice offside, ale teď jsme posledních asi dvou, třech minutách nepustili vůbec Třinec k nějaký větší šanci. Takže takhle důrazně musíme hrát. Petr Žálek vyhrál vazování, výborně, Zeman. Pojďme na to, Zeman! Ale jenom do lapačky brankáře Amadlíka a ten přikrývá kotouč, takže se bude vazovat jeho obraný třetině. Teď si myslím, že jsme získali po tom úspěšném oslabení, že jsme získali trošku psychicky navrch. Pavelka zkusil vystřelit a zase brankář Hamerlík musel zasahovat. Ružička, Ručinského tam atakuje, Ružička stihla, Matuše odehrá kotouč. Matuš, čeká, až se mu tam někdo najede dobrý pozice, Matuš stále. Matuš nakonec z otočky rozhodl posilu, ještě jedna střela výtečně, takže Horák chytá dobře. Takže zatím nemusím litovat toho, že tam není Francouz. Petr Žálek může dopředu. Stále jako Petr Žálek, rozhodl se pro střelu, tentokrát na vyrážečku. Brankáře Hamerlíka ten jenom pokryl. No a kotouč už je na hokejkách třineckých hráčů. Třinec zkouší opět vyrovnat. Opravdu ten tlak Třince teď trošinku polevil, mám pocit, ale pořád samozřejmě se snaží vyrovnat. Vzpomeňte si, minulým zápase vedli jsme dlouho 1-0 a pak tam bylo blízkový vyrovnání a těsně před konce jsme dostali druhý gól. No a Třinec tak vyhrál zápas. Tak doufám, že se to nebude opakovat. Martinek zkoušel to na smolku, ale jde přes tam přidávka. Au, teď jsme tam byli odkryli od kotouč. Ještě Martinek na smolku, Martinek zblokoval se ještě Gerhard. Oh, tak teď jsme tam měli dvě dobré šance, ale výtečně Hamerlík opět. Ještě držíme kotouč v pásmu. Martinek a ta střela z první mu nesedla a Martinek byl sražený krepsem na hled. Je tady posledních pár sekund druhé třetiny, hrňa u kotouče. Štefan Ružička, možná ještě vystřelí, pozor. Stále Ružička a výborně zblokovaný pokus. No a je tady konec druhé třetiny, gol jsme v třetině neviděli, nicméně byly tam několik dobrých šancí na našich straně, měl nájezd, který Erik Hrňa neproměnil, takže byla to docela napínavá třetina. Doufám, že ta třetí třetina se nám povede líp než v tom minulém zápase. Takže pojďme na to, Lukáš, ale byl zastavený Linhartem hned na počátku nějaký akce a Ružička jde dopředu, nahazuje podle mantinelu, tam bude Pavlík možná jako první, výborně, Pavlík rozehrává, Lukáš na Janského, to je prošlo. A teď taky nepřesná předávka ze strany Třince. Teď tam Janský bojuje s Galvasem a ten nakonec ten kotouč udržel. Linhard, ale podívejte se, Janský skvěle vypěchl, Lukáš hýbl, tak tohle to byla krásná akce. Uf, Pavlík ještě od modrý pálí, ale tentokrát brankář Hamerlík se pokryl. Opravdu Hamerlík je předvedl dva dobrý zákroky, i když Viktor Hýbl to podle mě mířil trošku vedle, takže tam to nebyla velká šance soupeře, ale pozor, teď Štefan Ružička, ale ta zadní přidávka šla přímo na naše hokejky, no a Viktor Hýbl znova to zkouší. Sám je mezi čtyřma hráčema, zatím ještě drží kotouč, no. Hybl to zkouší, zase backendem, ale Hamerlík opravdu chytá výtečně. Oba dva brankáři dneska se myslím, že chytají hodně dobře. Hamerlík si vybral slabší chvíli jenom v té první střele, nebo když jsme dali ten jediný gól zatím, jinak chytá výtečně, stejně jako náš Horák. Takže si myslím, že to je i brankářský souboj tenhle zápas. Teď Rámek vybojoval půl, Petr Žálek dává na Ručinského, ale ten se tam nezorientoval úplně skvěle. Orsava. Pozor na Třinec, opět zahajuje útok, samozřejmě Třinec chce co nejdřív vyrovnat, aby bylo opět ve hře. Nosek, Foltín, zblokovaná střela, ještě Dravecký. A nakonec drží kotouč, váha s přihrávkou nebo ze střelou a další střela na naši bránu těsně vedla a teď Horák trošinku zasmatkoval, málem si tam ten kotouč kopl sám. Naštěstí nebezpečí zažehnáno, Šrámek jde dopředu, Šrámek. Takový propagační pokus a alespoň jsme ušetřili pár sekund, ale potřebujeme dát alespoň jeden gól, nechci hrát jako minulý utkání, nechci, aby to bylo jenom 1-0, potřebuji, aby jsme vedli, pak to bude mít trošku jistotu. Orsava, a Třinec nás opět drží na naše brany třetině, Kaňa, pozor, Tomáš Plíhal nás tam překvapil, byl nepokrytý před naší branu a výtečně Lukáš Horák předvedl možná jeden z nejdůležitějších zákroků třetí třetiny a teď máme na druhé šanci, na druhé straně šanci my, ale Kaňa naši šanci zastavil. Ten se lá, Žejdl, Zeman ho tam musí bránit, Žejdl čeká, zkouší dát Senzelo, pozor, Horák, zase skvělý zákrok, opravdu teď Třinec zahrozil několika šancema a my mu to můžeme oplatit tady Martinke, Martinek, Gerhard a zkoušel jenom nad lapačku, ale tam opět Petr Hamerlík byl s jistotou a nedovolil žádný gól, takže nevadí, hýbl navazování, neuspěl, Krebs, stále Krebs. No, teď jsme zblokovali ten třinecký pokus o přihrávku, takže můžeme opět dopředu my. A Linhard zastavil se naší šanci. A pozor teď na Hrňu.
Šrámek se tam musí vrátit, Hrňa stále drží kotouč. Šibaný předně Linhard, Hrňa, mantinelu bitka, Baránek krásně. Lukáš a dopředu může vyslat Janského. Janský to zkouší sám a zkoušel to na vyrážečku, opět Hamerlík připravený, to není možný. Vodová brankáři se předvádějí, krásně se zblokovali při hrávku teď Třince. Pravdu dobře bráníme, jsem si líp než v tom prvním utkání. Hýbl, stále Hýbl, hezká střela, ale nepříliš nebezpečná. Ale zase Lukáš vybojoval kotouč, dává na Janského ten backendem a Hýbl zkoušel dorážku, ale brankář Hamerlík opět rozehrál rychle. Ale opět podívejte se, Třinec má problémy s rozehrávkou teď, Galvas. Linhard. A je tady poslední minuta třetí třetiny, tak uvidíme, jestli to udržíme. Doufám, že jo. Doufám, že přidáme gol. Ještě Martin Ručinský. Ruča, stále hezká otočka. Ručinský se tam drží kotouč. Zkoušel na Petržálka, ale trošku už nepřesně. Linhard. Stále Tomáš Linhard nahazuje do naší obrany třetiny. Tam si pro kotouč dále Šrámek. No a pojďme zkusit co vymyslet. Půl minuty do konce. A Třinec ještě neodvolal brankáře, tak uvidíme. Až teď, Polanský má kotouč, teď pozor ovšem, další velká střela na Horáka a Třinec hraje v šesti. A můžeme možná gol do prázdné brány, Šrámek, tak já už nebudu nic vymýšlet, Šrámek a je to tam, na podruhý se to povedlo. No a já si myslím, že Šrámek pojistil vítězství tomhle utkání. Do konce utkání zbývá 13 sekund, to už se snad nic nestihne. Mám velkou radost tedy, že jsme tohle druhé utkání dokázali dovést k vítěznému konci, že jsme udrželi to vedení. Velký dík patří brankářovi Lukášovi Horákovi, který hrál dobře. Ještě tady možná jedna střela na soupeřovou bránu, bohužel ne. No a už se tady blíží závěrečná siréna utkání. Je to tady a Litvínov, já myslím, že možná i zaslouženě v tomhle utkání vyhrál 2-0. Vlastně tedy stejně jako včera ve skutečnosti v neděli, v tom druhém zápase. A v téhle naší sérii jsme tady vyrovnali stav série na 1-1. Vidíte hvězdy zápasu. Viktor Hýbl, Lukáš Horák zaslouženě, on měl jenom 13 zákroků, ono to vypadalo opticky, že těch šancí bylo víc, ale my jsme dobře bránili, myslím, že i soupeřův tým i Třinec bránil dobře, že prostě hodně těch střel bylo zblokovaných, hodně jich šlo třeba vedle, takže brankáři nebyli třeba tolik vytěžovaný, každopádně Lukáš Horák chytal výtečně. No a mě čeká příště dvojzápas s Třincem, respektive za Třinec a budu hrát proti Litvínovu, takže pak se jakoby zase přenesu ve fandění na druhou stranu a budu držet palci Třince, aby dostal vedení na svou stranu. Takže já vám teď chci ukázat jenom tedy, aktuálně víte stav tedy série 1-1 a podíváme se po těch dvou zápasech na hodnocení produktivitu hráčů. Tak jediný hráč se dvouma bodama ve dvou zápasech je Viktor Hýbl, dal dva góly, oba dva naše góly zatím, nebo za Litvínov. Takže díky moc za pozornost, mějte se a čau!